právě dělá, co má v plánu a co o něm málo kdo ví. Co zajímá vás? To jsou otázky na pravidelného hosta v pořadu Odposlech Toma Fredeho. Každý čtvrtek v jednu na Rockzone 105.9. Mým dnešním hostem je zpěvačka, kytaristka, frontwoman kapely November Second Saša Langošová. Sašo, ahoj. Ahoj, děkuji za pozvání. Já děkuju, že jsi vážila vlastně tak dlouhou cestu, protože jak jsou hranice versus Praha, hranice na Moravě časově? 3 hodiny vlakem. Hele, já tím, že samozřejmě na Romana ještě přijde řeč tvýho partnera, nejen z kapely, ale z osobního života, jednu dobu jsem si říkal, proč se nepřestěhujete do té Prahy, ty furt lítáš mezi těma hranicema Prahu, už je to zvyk asi. Hele, my jsme dokonce i chvíli byli v Praze a díky tomu jsme zase zpátky na Moravě. rozumím. Ne, ale hele, člověk stejně cestuje pořád po republice a po zahraničí, no, takže ono je to v celku jedno. Tím, jak je to na hlavní železniční trase, na dálnici. Jasně. Zbytek kapely taky je na jiných místech republiky, takže my všichni se sjíždíme z různých míst a je to v podstatě v celku jedno. Já bych každopádně začal ještě jenom na chvíli maličko jinak. Já když jsem s Romanem Helclem, tedy jak už jsem řekl tvým partnerem, domlouval náš rozhovor, tak on mi napsal do SMSky, termín prověřím, Saša je teď u soudu. Já jsem se zděsil, říkám, ježišmarja, řeši nějaký lapály, jenom něco. Až pak mi teda došlo, že jsi právnička, což jsem do té doby opravdu nevěděl. Nikdy jsem na to nenarazil. Co děláš za právo? Já jsem takzvaný luční a polní advokát v Olomouci, takže dělám všechno, co si můžeš usmyslet z práva, kromě fúzí akciových společností. Na to máme specialistu. Aha. A taky mohl napsat třeba, že jsem ve vězení nebo u výslechu, no to se taky někdy stává. To je pravda, takže to je ještě ta lepší varianta. Předpokládám, že ty světy, teď myslím jako svět práva a svět hudby, se asi nějak neprotínají. Ale překvapivě někdy se protnou, protože všichni ti lidi u soudu mají rádi nějakou muziku, takže pokud je to jako mimo protokol, tak se člověk může jako pobavit i takhle normálně na lidské úrovni bez těch velkých formalit. Ale jinak, když jsem studovala právnickou fakultu, tak jsem se koukala zrovna na seriál Ellie McBealová. Jasně. Samozřejmě. A tam se pořád zpívalo, tak to mi přišlo bezvadný. To je pravda. A to má nějaký kořeny třeba ve vaší rodině? Nebo? Vůbec ne. Ale samozřejmě, že za to může rodina, protože rodiče mi říkali, Sašenko, ve volném čase si dělej, co chceš, ale vystuduj pořádnou školu a musíš mít pořádnou práci. No. A vychovali mě dobře, takže se mi poslechla. Mimochodem bylo tam ve hře něco jiného než právničina, jakože teoreticky si mohla třeba být něco jiný. Jasně, já jsem strašně milovala, pořád miluju jazyky a když jsem maturovala, tak jsem se zamilovala do severských zemí a hlásila jsem se na norštinu a dokonce jsem se tam dostala, takže jsem mohla překládat třeba norský detektivky. No ale jako právničina rodina, asi možná víc nese. Že nevím, to asi nejsem schopná porovnat, teď už je těch právníků strašně moc. A ten náš advokátní tarif taky není zas až takový jako šílený, jako si většina lidí myslí. No, ale prostě všichni mě přesvědčili k tomu, že jako když se dostá na práva, tak jdi na práva. Jasně, takhle, nelituješ toho. Nelituju, je to strašně zajímavá práce. Důležitý. Říká můj dnešní host Saša Langošová z November Second. Hudba vaší kapely není, co si budem, pro Českou republiku v podstatě jako mainstreamem. Ta inspirace té hudby zvenčí je jako naprosto zjevná a teď ještě, když tomu připočtu, že vy často spolupracujete s lidmi ze zahraničí, ať už jsou to hosté nebo třeba zvukoví inženýři, tak jsem si prostě tak říkal, proč vy jste se vlastně do toho zahraničí nepřesunuli někdy v minulosti? Ale taky jsme o tom uvažovali a jednu dobu to tak i vypadalo, když jsme jeli turné po západním pobřeží USA, že bychom fakt jako normálně i zbalili naše kočky a přesunuli se do Ameriky a zkoušeli to tam. Ale jako já jsem měla zrovna ten rok takový jako pitomý zdravotní komplikace, že jsem nakonec skončila na pár měsíců v nemocnici a pak dalších pár měsíců v rekonvalescenci. A podívali jsme se skutečností do očí a zjistili jsme, že kdybychom byli takhle jako v Americe, tak bychom ani nezaplatili ty operace
ani to další léčení a muzikou bychom na to neviděli asi do konce života. Hmm. Takže to člověka jako postavilo zpátky na zem. A vlastně v té dnešní době můžeš kdykoliv prostě se zbalit a v celku jako za levnou letenku se tam přesunout a vyřešit, co potřebuješ, tak jsme tyhle plány vlastně úplně opustili. A taky člověk tou dobou už nějak zjistil, že je tady fakt doma, že tom Českou republiku máme rádi. A prostě muzikanti, navíc kapela, taky byli odtud, jo. Takže to skončilo takhle a nelitujem. Mm-hmm. Kdybyste se ale přece jen přesouvali, kam by to bylo? To je dobrá otázka. Tehdy to vypadalo na Los Angeles, protože jsme tam měli kamarády. Dneska máme kamarády v New Yorku, ale taky v Nashville. Takže já úplně tipuju, ale bylo by to ještě jinak, protože tam si myslím, že Roman by si prosadil svou a on miluje strašně Austin. Takže, takže asi v Austinu. I když nevím, co bych tam já v létě dělala, tam bych asi uhořela. No, nicméně dnešní ambice s tím zahraničím jsou jaký u vaší kapely? Hele, je to strašně jednoduchý. Nám jde o to, abychom jako kapela hráli kapela. V tom složení, ve kterém jsme. A musíme to všichni skloubit s rodinama, který máme. Takže nabídky jsou. Ale vždycky to budeme dělat tak, abychom se mohli prostě vrátit zpátky sem. Jasně. Ale jo, řeší se Skandinávie, ta Evropa v celku není žádný problém a pokud byla Amerika, bylo by to prostě vždycky pár koncertů. Vaše nový album je venku, ze všech stran teda musím říct, se na něj pěje óda, jak stran kritiky, což mimochodem nebejvá tak zvykem. Všimla si z toho, že buď to na to pěje ódu jako ta kritika a veřejnost prostě je to tak, nepřijímá. Je vážná. A nebo je to přesně tak, a nebo je to naopak, nebo prostě to samozřejmě strhají, ale má to jako velký úspěch u fanoušků. Mimochodem, proč album nedostalo název? Dostalo název 2. listopadu, November 2nd. Takže je to prostě November 2nd? Hele, já si myslím, že to bylo něco podvědomého, intuitivního. My jsme prostě tenhle divný náš název, se kterým myslím si, že léta jsme nebyli zžití, tak konečně jsme se s ním nějak stotožnili. A berem to, že jako November 2nd, 2. listopadu ty dušičky, že to jsme jako autenticky my. Ale jako nedokážu to možná asi dost dobře vysvětlit. A hráli tam roli teda kromě tohohle, na což vlastně poukázal jeden z našich kamarádů, jakože mu to vlastně připadá nejosobitější ta muzika, co kdy byla. A já jsem si říkala, vlastně jo, vlastně jako my jsme za ty léta, kdy dřív jsme dělali jako víc písničkovější věci, víc melodický věci, se vrátili jednak ke kořenům, jsme prostě hráli strašně nahlas v garáži a bavilo nás dělat rámus a vlastně to má jakousi takovouhle nějakou dravější energii, je tam víc prostě kytarových riffů, je to větší nářez. Tak zároveň jsme asi, já si myslím, že i já jsem nějak přišla k tomu, že vlastně v té muzice já mám ráda nějaký kontrast, to znamená k té hezké melodii vždycky je tam něco jako nějaký temný spodní proud nebo něco znepokojivého. Prostě tak, jak je to v životě. Nikdy není prostě nic krásného jako v lesklém časopise. Vždycky člověk řeší nějaký problémy. Proč by to v té muzice mělo být jinak? A je to vlastně tam i zvukově, jo? Že vedle hezkých zvuků jsou jako fakt hnusný, zkreslený, sprzněný zvuky. I ten můj holčičí hlas často má zkreslení, což myslím, že mu dává docela dobrou barvu. A to mě na tom hrozně baví. A k tomu si myslím, že ten jako temný listopadový název, ke kterému jsme konec konců přišli úplně jako slepý k houslím, se k tomu vlastně hrozně hodí. A potom, když grafik, náš skvělý kamarád a hrozně šikovný grafik Jirka Troskov udělal navrch obalu s tím neonovým nápisem November 2nd na takovým jako jak kdyby co to je, billboard kolem cesty, jo, v takový fakt jako temný noci. Říká, to úplně skvěle vystihuje. Takže proto November 2nd. Twin Peaks. No. Ale taky protože my s tím názvem jsme bojovali třeba právě zrovna v tom zahraničí, protože to je datum 2. listopadu a ti promotéři nám xkrát říkali,
co máme dát na ten plakát, jako November 2nd a hrajete 13. července. To je strašně matoucí. Jasně, to mě víš, že to mi zase nikdy, tak máme zase angličtina versus čeština, takže na tom plakátu bych se toho jako nikdy nevšiml. Mě to třeba od začátku, jak třeba ten název hrozně baví. Vážně, no, jasně. Děkuju, tak proto jsem mě i překvapilo tímhletím, jako že jste se s tím nějak dobu zžívali. To mě fakt překvapuje, protože taky jako právě k té muzice a vůbec jako k té atmosféře třeba dosestu. Prostě mě to vždycky sedělo jak prdel na hrnci. Jako jsem říkal, November 2nd i tak jako takový jako zvukomalebný. No vidíš, a my jsme k tomu dospěli teďka. Ty jo, tak jsem byl napřed. Každopádně otázku, kterou se asi už teďka v předchozích rozhovorech dostala. Proč těch 12 let od teď už předposlední desky? Proč to, není to zbytečně dlouhá doba? Je to strašně dlouho a všichni se na to ptají zcela oprávněně, protože to je fakt strašně dlouhá doba. Já jsem otěhotněla, narodil se nám syn, to na pár let vlastně jako mě odsunulo úplně na vedlejší kolej z nějakého aktivnějšího hraní. A taky se nám vlastně změnila sestava v tu dobu. Odešel Tomáš Brožek, bubeník, potom za chvíli i vlastně i Guma Kulhánek, baskytarista. A my jsme začali hrát s Kubou Vejnarem a hrál s náma vlastně Roman Vícha, s náma něco natáčel, když jsme sem tam dělali nějaký single. A pak jsme se dali dohromady s Peťou Ptáčkem, s bubeníkem, který se ujal toho koncertního hraní. A vlastně jsme začali jako jak kdyby úplně odinout dělat úplně jiný písničky, jako stavět to od rytmu, stavět to prostě na víc na těch kytarových riffech, což dříve jsme neměli, a získalo to nějaký úplně jiný náboj. A jako pár let to trvalo, jako než člověk vlastně přišel s tím soundem. A víc jsme začali hrát, já nevím, někdy kolem roku 2017 a začali jsme něco natáčet a pak to vyvrcholilo v podstatě až začátkem letošního roku, kdy jsme jako měli hotovou zhruba půlku desky a pak během pár měsíců jsme jako v tomhle zvuku dodělali strašně rychle zbytek těch písniček. A já nevím, asi to byl proces, který nešel urychlit. Nedokážu to vysvětlit, no, ale taky je to tím, že kluci měli prostě jiný projekty. Jasně. Roman cestoval, hrál s jinýma kapelama, dělal prostě konkurs do anglické kapely Reef, takže trochu se věnoval jiným věcem než November 2nd. Jasně. My zůstáváme u tématu vašeho nového alba, který vyšlo tedy po dlouhých 12 letech. Je prostě opleteno doslova významnými hosty a spolupracovníky. Tak především zmíníme našeho Borise Karlofa, tedy českého producenta. Ten je nejdůležitější. Ano, nicméně musíme zmínit i jako takový mástry, jako je třeba Andrew Sheps, Chad Blake, což jsou vlastně zvukoví inženýři. Možná je to trošku jako nemístná otázka, ale to muselo být přece strašně drahý. Bylo. jako já nedokážu si představit, jako jaký tam jsou ceníky, když to řeknu jako blbě, ale prostě zase, když si dám jedna dohromady a to, jaký jsou to prostě jména, tak jsem si říkal prostě, nechci znát částku, ale prostě je to třeba rámcově, já nevím, třeba dvakrát tak dražší, než dělat desku v českém studiu, třeba s českým producentem, nebo jako... Hele, jak se tohle to celý jako... Já takhle, kdybych ty rozpočty porovnávala, to asi nejsem schopna porovnat. Kdybychom to dělali celý úplně tady v Česku, tak určitě to bude o něco dražší, ale oni mají... Já bych teda jednak v prvé řadě chtěla zmínit, že sice tam jsou tyhle jako fakt úžasný jména, ale nemyslím si, že byly úplně stěžení u téhle desky. Že tentokrát jsme to fakt jako vykřesali sami ze sebe, respektive Boris Karlov to z nás vykřesal ve studiu tady. A tihleti zvukoví... kouzelníci se toho ujali v podstatě ve fázi mixu, jo. Dostali všechny stopy hotové, dostali rough mix, který byl v podstatě vzor, jak to udělat, jo, včetně všech prostě těch špinavých zvuků, efektů, které my jsme si tam vlastně navymýšleli, a oni udělali ten nádherný zvuk. Jo. Ale jako co se týče muziky, je pravda, že Chad Blake,
trochu se tam jako zatvořil, perfektně jako přidělal, přidělal jako přechod před refrénem na bicí a pak tam udělal jako dobrý jako reverbovaný vokály, které jsou skvělý. Ale jinak to byl vlastně mix, jo. A ti další muzikanti, kteří tam jsou jako skvělí, jako Andy Krizan na kytaru, nebo Todd Lombardo na kytaru, nebo vokalistka Ellen Noel, tak to jsou, no ta Ellen hraje docela podle mě důležitou roli, ale jinak jsou to takový jako třešničky na dortu. Jo. Ale když se vrátím zpátky k tomu rozpočtu, jako tím, že jsme to jednak dělali tak dlouhou dobu po tolika letech a hlavně to je jako naše dítě, čímž samozřejmě to je něco jiné než to naše dítě, to je úplně nejvíc, ale jako člověk si s tím dal, tím myslím našeho Bena, kdyby to poslouchal, neboj se Beníku, ty seš na prvním místě, vždycky budeš, ale prostě udělali jsme se to podle sebe a když to ty prostředky dovolili, tak jsme to do toho dali, protože jako člověk neví, kdy bude dělat další desku, jestli to bude za další 12 let. Ve vašem případě, chápu. A rozpočteš to na ty roky, tak to je v pohodě vlastně. Jasně. No ale asi chápu dobře, že tahle aktuální deska byla opravdu jako rozmáchlejší po všech stránkách než ty předchozí, právě tím, kolik men je v tom zainteresovaný. Těžko říct, jako předchozí desku celou Michal Chad Blake a to byl taky bar. To je vlastně pravda, to je vlastně pravda. Ale zase musím říct, že vlastně ono, když už jako navážeš kontakt s člověkem jako tady téhleté první světové zvukařské ligy, tak většinou je to jako přes nějaký osobní kontakt a jak si oni musí slyšet ty věci předem a když se jim to líbí, tak ti dají prostě takzvaný indie rate, prostě mají pro tyhle ty nízkorozpočtové kapely, které si to v divném koutě Evropy vydávají prostě vlastním nákladem, tak mají prostě jako trochu přátelštější ceny. No. Mám tu dotazy, dva. Ano. Katka. Zdravím, Sašu. Vždycky mě zajímalo, jestli je partnerství v soukromém životě a zároveň v biznisu, ve vašem případě tedy v kapele, přínosem nebo spíš přítěží. A jaký recept mají na ponorku? Tedy mají znamená Saša a tvůj partner Roman. Ten tady není teda, takže můžeme jako to možná i využít. Výborná otázka. Má to samozřejmě své plusy a mínusy. A musím říct, že teď je to úplně super, jakože ta deska je hotová, je venku a má jako ty krásné ohlasy, tak bych řekla, že není nic lepšího, než se svou drahou polovičkou mít kapelu. Ale samozřejmě ten proces jako a vlastně jako i ty názory naše nejsou vždycky úplně na všechno stejné, jako hledat tam tu střední cestu někdy je náročné, ale neštěstí, jako my si fakt jako v nějaký úplně hluboký, nejhlubší podstatě strašně, ale strašně jako rozumíme. Mm-hmm. Takže si to vždycky dokážeme jako vyříkat. Mm-hmm. I když to třeba někdy trošku nahlas. No. jestli bych to doporučila a jestli mám nějaký recept, hele, na tu ponorku, tak ponorkou my vůbec netrpíme. Mm-hmm. Protože jako my si navzájem dáváme strašně velkou svobodu a Roman má kromě November Second spoustu jiných koníčků a aktivit stejně tak jako já. Takže vlastně ta ponorka u nás jako nemá šanci ani nastat. My jsme jako rádi, když jsme spolu. To je skvělý. A David se ptá, jestli jste se Susan Vega v osobním kontaktu. No jasně. No mají kámošky. No. To je jako... To je úplně neuvěřitelná věc, která mě se stala a vždycky, jako když se mě na to někdo zeptá, tak tomu nemůžu věřit, protože fakt, že mě bylo 13 a já jsem viděla její videoklip k písničce In Liverpool a pak jsem si vysněně koupila originální kazetu za 160 korun, což byly tehdy jako strašný prachy a pak jsem jako zbožně pročítala ty texty, kterým jsem vůbec nerozuměla, proto jsem se učila tak tu angličtinu, abych to jako pochopila a rozuměla. Rozhodla jsem se, že taky bych chtěla psát takové písničky. Tak mi přijde prostě jako neuvěřitelný, že o mnoho, mnoho let později jsme se potkali a vlastně docela blízce jsme se seznámili. Mm-hmm. A nejen s ní, ale s celou tou její kapelou. Takže vlastně při cestách do New Yorku se potkáváme. Mm-hmm. A je to prostě skvělý. A slyšela už vaši novou desku? Hele, já se přiznám, že jsem ještě neměla čas jí tu desku poslat, no. Ale už se na to chystám. No, udělám to určitě. Mm-hmm. No.
Já bych to udělal co nejdřív. Ten poslední vstup je vždycky takový to, jsem chtěl říct, ohlídnutí, koukání se dopředu. Tady já se vždycky ptám a tebe nevýjímaje na nějaký plány. Letošek už bych možná nechal být, ale co mají v plánu November Second na příští rok? No, my bychom chtěli s touhle deskou odehrát nějaké koncerty, což proběhne od února, tuším, začínají nějaké koncerty, v únoru by měl být i oficiální křest desky v Praze, i když nemáme zatím ještě místo ani přesný čas. To nevadí. Ale právě přemýšlíme o tom, že jak ta deska je taková klubovější, energetická, že bychom to chtěli udělat jako klubový koncert v 90. letech, prostě na stojáka, aby se tam dalo pařit. Tak já doufám, že to vyjde. A další věc, kterou plánujeme, protože vlastně se nám podařilo jako najednat takový výborný typ spolupráce s Borisem Karlofem ve studiu tady u něj, tak bychom chtěli hnedka prostě pokračovat v natáčení dalších písniček. No takhle, takže žádná 12letka už se nebude konat. Ne, hnedka jdeme do studia v lednu. No a nějaký výjezd do zahraničí? Zatím tam nic? Hele, jo, čeká nás nějaké Švédsko. Saša, já ti moc krát děkuju. Já moc děkuji za pozvání. Že jsi přijela, ať se daří albu, kterýmu se v podstatě už teď můžeme říct daří, protože, jak říkám, ze všech koutů internetu, ale i od mých přátel v mý bublině chodí samá superlativa. Pozdravuj kapelu a budu se těšit zase někdy na shledání. Děkuju, vyřídím. Měj se krásně, ahoj. Ahoj. Co právě dělá, co má v plánu a co o něm málo kdo ví? Co zajímá vás? To jsou otázky na pravidelného hosta v pořadu Odposlech Toma Frödeho. Každý čtvrtek v jednu na Rock Zone 105.9.